Vážení a milí posluchači, je zde středa, 18 hodin, a s ní opět zprávy Studia Berlín, Svobodného rádia. Od mikrofonu vás zdraví a příjemný poslech přeje jako vždy v tento čas Zdeněk Chytra. A jaká jsou dnešní témata? Soud v Nizozemsku zrušil zákaz nočního vycházení. Také lidé v Německu odmítají vakcíny od firmy AstraZeneca. Zničí nyní Merklová ekonomiku v České republice a v Evropě. Evropské státy otevírají obchody. Merklová je v Německu drží stále uzavřené. Merklová naštvala uzavřením hranic celou Evropu. Brusel se obává dominového efektu. 30 zaměstnanců německé kliniky skončilo po očkování na nemocenské. Lockdowny mají v Německu politické, nikoliv vědecké důvody. No a vůdci černých v uvozovkách požadují po Bidenově administrativě finance, kdy Harrisová jim ráda rozdá miliardy dolarů. A máme tady první zprávu, ta se týká Nizozemska. Tam totiž e, soud zrušil zákaz nočního vycházení. E, v Nizozemsku, nebo také samozřejmě v Holandsku se této zemi říká, tamní vláda v rámci boje proti pandemii zavedla na tamní poměry velice kontroverzní nařízení a to zákaz nočního vycházení, který známe konec konců i z České republiky. Soud nyní rozhodl, že toto nařízení je nezákonné. Jak moc může stát zasáhnout do práv obyvatel, aby potlačil koronavirovou pandemii? V Nizozemsku nyní soud odpověděl na tuto otázku týkající, týkající se v souvislosti se zákazem vycházení. Přivedl vládu premiéra Marka Rutea k právní porážce. Noční zákaz vycházení je podle rozsudku nezákonný. Soud v Hágu nařídil okamžité zrušení tohoto opatření. Důvodem bylo, že zákaz vycházení byl dalekosáhlým porušením svobody pohybu a soukromí. Tento zásah do základních práv nebyl podle soudu odůvodněný a proběhl bez účasti parlamentu. Vláda se může proti rozhodnutí odvolat. K rozsudku se nizozemská vláda podle německého mainstreamu prozatím nevyjádřila. Podle dalších zdrojů ovšem to vypadá tak, že se nizozemská vláda odvolá k Nejvyššímu soudu a ten zřejmě stávající soudní nařízení zruší. Uvidíme, budeme to dál sledovat. Zákaz vycházení platí od 23. ledna tohoto roku. Nařízení bylo minulý týden prodlouženo až do 2. března. Nizozemská vláda jako odůvodnění prodloužení zákazu vycházení poukázala jak jinak na nebezpečí, které představují nové, nakažlivější mutace koronaviru. Zákaz vycházení potom platí mezi 21. hodinou večerní a 4 půl pátou hodinou raní. Tento vládní krok vedl minulý měsíc v Nizozemsku k nejhorším nepokojům za poslední desetiletí. Poté, co opatření vstoupilo v platnost, vypukly nepokoje, které trvaly několik dní. Policie tehdy proti výtržníkům, jak je tedy německý špígl, eh, nazývá v Amsterdamu, Rotterdamu, Hagu a Andhovenu mimo jiné použila vodní děla a slzný plyn, a bylo zatčeno více než 400 lidí. Já jenom připomenu, že při těchto demonstracích například vyhořelo i jedno testovací místo na. koronavirus. Na začátku února nizozemská vláda také prodloužila do 2. března lockdown bary, restaurace a obchody, které neprodávají zboží takzvané denní potřeby, zůstávají nadále zavřené. Tak máme tady další zprávu. Tak další zpráva se týká vakcín od firmy AstraZeneca a v podstatě kopírují, tuším, že včerejší zprávy z českého mainstreamu, protože i lidé v Německu odmítají vakcíny právě od firmy AstraZeneca. Nejen v České republice, jak informovala mainstreamová média, ale i v Německu drasticky stoupla nedůvěra občanů vůči koronavirovým vakcínám koncernu AstraZeneca. Důvodem jsou množící se zprávy o vedlejších účincích této vakcíny. Odborníci, zejména potom ti, kteří přímo radí kancléřce Merklové a její vládě, si však trvají na svém a obavy občanů považují za neopodstatněné. My se v dalších zprávách dostaneme potom ke skandálu, který tuto situaci provází. Mluvčí okresu Pádbon pro německý Fokus uvedla: Ano, schůzky u nás byly zrušeny lidé nepřišli. Důvodem je zjevně skepse ohledně vakcíny. Podle zprávy v Ziegener Zeitung došlo také ke zrušení v očkovacím středisku Ziegen Wittgenstein, kde si lidé stěžovali na vedlejší reakce po naočkování, jako jsou únava, horečka nebo bolest končetin. Německé noviny Westfälische Nachrichten ve středu potom uvedli, že zhruba 30% pracovníků záchranné služby a ambulantních zdravotních sester se plánovaná očkování v Minstru minulý týden vůbec nedostavilo. Zemská ministrině zdravotnictví Monika Bachmann z vládnoucí strany CDU v Sársku potom kritizovala skutečnost, že 54% z 200 osob, tedy nadpoloviční většina registrovaných k očkování, se o víkendu nedostavilo na tzv. speciální očkování ve zdravotnictví, aniž by termín předtím zrušili. Ve Šlesvicku, Šlesvicku Holštínsku, pardon, lze pozorovat jednotlivá odmítnutí, uvedla mluvčí státního ministra. Zdravotnictví pro noviny BILD. K vakcíně proti AstraZenece existují v uvozovkách určité výhrady. V Berlíně nebylo do úterního večera použito ani tisíc dávek vakcíny, ačkoliv je připraveno 30 tisíc dávek. Zaměstnanec očkovacího centra Tegl ve večerní show na veřejnoprávní RBB řekl, cituji, Chtěli bychom očkovat mnohem více lidí. V hlavním německém městě si lidé mohou vybrat, kterou vakcínou se chtějí nechat naočkovat. Ta od AstraZeneca je od lékařského personálu poptávána absolutně minimálně. Odbor zdravotnictví potom berlínského senátu však dosud nezaznamenal žádné znatelné odmítnutí vakcíny. Senát ale potvrdil, že očkování jde trochu pomaleji, což uvedl ve středu mluvčí Moritz Kviske. V, v nemocnicích bude prý personál očkován. Jelikož je známo, že vedlejší účinky jsou poněkud silnější, injekce se budou podávat postupně, aby si zaměstnanci mohli při negativních účincích vakcíny po naočkování odpočinout. Vakcína od společnosti AstraZeneca je méně účinná než e, ostatní dvě vakcíny schválené v Německu, a to od společnosti BioNTech Pfizer a Moderna. Nedávno zveřejněná studie také potvrdila, že přípravek AstraZeneca e, pravděpodobně nabízí menší ochranu proti mírným a těžkým průběhům nemoci COVID-19 u osob nakažených jeho africkou mutací koronaviru. Virolog Drosten, jenž je nejvýraznějším a nejvlivnějším poradcem Merklové v otázkách koronavirové pandemie, však ve studii vidí určitá omezení. Současně existují náznaky, že vedlejší účinky přípravku AstraZeneca jsou výraznější, jsou výraznější než u jiných přípravků. Na hamburské klinice si sestry stěžovaly na bolest a vysokou horečku. V záchranné službě v Dortmundu hlásila čtvrtina zaměstnanců po očkování své, své, své zaměstnance na nemocenské. Pardon, já se opravím. Záchraná služba v Dortmundu hlásila čtvrtinu zaměstnanců po očkování, kteří nahlásili potom se na nemocenskou. V několika nemocnicích v Dolním Sasku bylo v úterý dočasně zastaveno očkování přípravkem AstraZeneca právě kvůli závažným vedlejším účinkům. Důležitá informace je i ta, že vakcína je v Německu schválena pouze osobám mladším 65 let. Nyní se naskýtá otázka, zdali Merklová zničí ekonomiku v České republice a potažmo potom v celé Evropě. Od neděle 14. února dochází na česko-německých hranicích k dopravním kolapsům a zácpám, a to díky koronavirovým opatřením na německé straně. Rozhodnutím vlády kancléřky Merklové Německo uzavřelo neprodyšně hranice s Českou republikou, a to jak na saské, tak bavorské straně. Ke včerejšímu dni bylo na česko-německých hranicích zpět do České republiky navráceno uh, Tisíc osob. Hranice jsou uzavřeny ze strachu a obav kancléřky Merklové, které se týkají šíření koronavirových mutantů. Veřejnoprávní CDF uvedla, že na dálničních hraničních přechodech do Německa v České republice se vytvořily kilometry dlouhé dopravní zácpy. Na dálnici E55 D8 z Prahy do Drážďan Údajně kamiony již v pondělí ráno stály až do ústí nad labem. Policie regulovala vjezdy do tunelu. Na dálnici E50D5 ve směru na Norimberg se podle CDF dočasně vytvořil konvoj nákladních vozidel dlouhý více jak 20 kilometrů. Podle německé veřejnoprávní televize CDF by se mohla. By narušena nebo se úplně zastavit automobilová výroba v Německu, pokud by uzavření hranic trvalo déle, jak tři týdny. No a samozřejmě zastavení produkce automobilů v Německu by mělo silný dopad i na výrobu v České republice nebo na produkci v České republice. Česká republika je ekonomicky silně navázaná na Německo, právě sem směřuje e, přes 80 českého exportu. Ekonomika se tím může dostat do ještě vážnějších potíží. Mnoho společností v Sasku a Durinsku totiž spolupracuje s českými e, firmami a společnostmi. Česká republika je považována za prodlouženou pracovní. E, stolici řekněme v Sasku šada dodavatelských řetězců je samozřejmě nyní přerušena. Uzavření hraničních přechodů zasadilo nepříjemnou ránu české a saské ekonomice, jak se opatrně zmínil i německý deník Welt. A já zde jenom doplním, že dneska vyšla na Špíglu k tomuto jedna zpráva, už díky uzavřením hranic bíjí na poplach i odbory, protože ty upozorňují na to, že může dojít k výpadkům anebo úplnému zastavení dodávek zboží. Evropské státy pomalu otevírají obchody, Merklová je v Německu drží stále uzavřené. Jak píše německý Welt, v Německu pokračuje blokování provozu maloobchodu a pohostinství. Většina evropských zemí se naopak rozhodla pro méně přísná nařízení, i když některé z nich mají dokonce horší počty eh, oficiálně eh, nakažených než Německo. Cesta Otevírání obchodu a ekonomiky ale očividně funguje. Přímo takto to napsal Die Welt. Mají být obchody otevřené nebo zůstat zavřené? Virologové mají logicky tendenci odpovídat na tuto otázku velmi odlišně než například majitelé maloobchodních firm. Logicky v této otázce nakonec rozhodují politici. Pohled přes německé hranice ukazuje, jak odlišná může být praxe a hodnocení této otázky. Pokud jde o to, která opatření k potlačení koronavirové pandemie jsou účelná a přiměřená, existuje ve skutečnosti mezi zeměmi Evropy pouze jeden shodný bod. Otevřené jsou supermarkety, drogerie a další tzv. zdroje k uspokojení základních denních potřeb. Téměř dvě třetiny většiny evropských států se však rozhodly umožnit znovu otevření další, dalších obchodů od železářství po butiky. Ukazuje to přehled Evropského obchodního združení Eurocommerce. Podle seznamu z minulého pátku v 19 z 31 zkoumaných zemí jsou obchody mimo prodej potravin opět v provozu včetně zemí s výrazně vyšším výskytem a úmrtností, než se vyskytuje v Německu. Výskytem samozřejmě pozitivních. Vždy však existují bezpečnostní požadavky, obvykle požadavky na povinné používání roušek a respirátorů, no a požadavky samozřejmě na sociální rozestupy. Někde jsou v platnosti i časová omezení. Evropská obchodní lobby usiluje údajně o rychlejší otevření obchodů ve všech zemích. Plně respektujeme a podporujeme potřebu kontroly nemocí a zdravotních opatření přijatých členskými státy. Přímo toto uvedl mluvčí Eurocommerce. Průmysl jako celek však ukázal, že, že může zajistit bezpečné nákupní prostředí. Dále uvedl, mluvčí Eurocommerce. Nevidíme důvod rozlišovat mezi různými formami maloobchodu, pokud mohou všechny zaručit stejnou úroveň zabezpečení jako obchody, které mají povoleno otevírat. Já k tomuto jenom doplním, že právě tento bod byl od začátku kritikou a hlavním argumentem k tomu, aby zůstaly provozy v podstatě otevřené. V Německu a dalších zemích s přísnějšími pravidly však převažuje politická obava, že by nové virové mutace mohly znovu vyvolat epidemii, pokud by se počet kontaktů mezi lidmi znovu zvýšil. E, no a samozřejmě e, tento argument e, e, Nesouhlasí s argumentem, co se týče pandemie, protože pokud by virové mutace mohly znovu vyvolat epidemii a máme tady pandemii, tak samozřejmě je to logický nesmysl. Takže to jenom doplním. To je další důvod, proč restaurace, až na několik výjimek, musí zůstat prozatím zavřené téměř všude. Zde je ale nutno podotknout, že se nikdy Přenos koronaviru právě v gastronomických zařízeních nepotvrdil. A ve statistikách byly tyto provozy, co se počtu přenosu viru týče, na úplně nejspodnější úrovni nebo hranici. Grafiku k tomu několikrát zveřejnil například Die Welt. Bezprostřední sousedé Německa se v otázce politiky, otevírání obchodu a ekonomik rozcházejí. Ve Švýcarsku zůstanou obchody, které nevy, nevyhovují každodenním potřebám, zavřené alespoň do začátku března. Potom horské chaty a restaurace ve Švýcarských horách jsou také uzavřené s výjimkou hotelových restaurací pro hotelové hosty, pokud mají odpovídající koncepty ochrany. V Nizozemsku za to mohou přijímat zákazníky nejen supermarkety, ale také obchody například se zvířaty. Stejně jako v Německu jsou ostatní obchody zavřené, ale od 10. února lze online předobjednat zboží stylem znovu vyzvednout, což je v angličtině přeloženo click and collect, na celostátní úrovni, jako je tomu téměř ve všech evropských zemích. Obecně potom platí zákaz vycházení od 21. hodiny večerní do e, půl páté hodiny raní, ale jak jsem e, v prvním příspěvku říkal, soud toto nařízení již zrušil. Omezení, které v poslední době vyvolalo na mnoha místech právě protesty a nepokoje. Kromě obchodu s potravinami a drogerí mohou v České republice otevírat také květinářství a například farmářské obchody. Kromě roušek je vyžadováno nosit také rukavice, přičemž obchodníci musí mít při vstupu připravené jednorázové e, rukavice. Alespoň takto situaci e, popisuje německý mainstream. Přísná pravidla platí také pro obchody v Dánsku. S výjimkou supermarketů, lékáren a potravinářských oddělení obchodních domů jsou všechny obchody od Vánoc zavřené. Dezinfekce rukou u vchodu je povinná. Obchody na 2000 m2 musí také provozovat tzv. koronavirový dohled, jenž jsou lidé, které lze rozeznat podle žlutých, vě, žlutých vest. Takže v Dánsku mají dokonce speciální ochranou službu, která tam dohlíží právě v rámci toho koronavirového dohledu. Francie je jednou ze zemí s mnohem liberálnějším přístupem. Tamní obchody, které neprodávají zboží každodenní potřeby, byly znovu otevřeny od poloviny prosince, i když je víkendový výskyt oficiálně nakažených lidí přes 190, což je třikrát více než v Německu. Obchody se ve Francii zavírají v 18.00 pouze velké hypermarkety s více než 200 000 metry čtverečních maloobchodní plochy musí zůstat, musí zůstat uh, uzavřeny. S ohledem na rostoucí odpor mezi populací se prezident Macron spoléhá spíše na úspěšnou očkovací kampaň než na zpřísnění omezení. Kavárny a restaurace zůstanou zavřené až do odvolání. Polsko, kde je sedmidenní výskyt o něco vyšší, opět oficiálně než v Německu, v současné době nevyžaduje při vstupu na své území doklad o provedení testu. Obchody v nákupních centrech a dalších obchodech tam již byly otevřeny na začátku prosince s měsíční přestávkou v lednu a na zkoušku se znovu otevřely hotely a penziony, stejně jako divadla a kina. Počet nových případů se od začátku prosince snížil na polovinu, což je zhruba 5000 denně, ale několik týdnů zůstává poměrně konstantní, již v prosinci v Polsku protestovalo mnoho zemědělců proti omezením. Několik týdnů probíhá v cestovním ruchu nebo iniciativa otvírámi, což v češtině přeložíme jako otvíráme. V souladu s hygienickými opatřeními byly některé restaurace potom bez povolení otevřeny. Rakousko se v mnoha směrech vrátilo do předkorono, předkoronavirového režimu a pro sedmidenní výskyt určilo 50 nakažených osob na 100 000 obyvatel, které bylo v Německu. Pozor, sníženo na 35 osob na 100 000 obyvatel. Což znamená, že Německo lockdowny samozřejmě jen tak nezruší, protože dostat se pod číslo 35 je v podstatě nemožné. Obchody, školy, zoologické zahrady a muzea jsou otevřeny v Rakousku od 3. února a to za někdy komplikovaných odstupů a hygienických předpisů. Podobná situace je v Itálii, přičemž regiony jsou rozděleny do různých varovných zón značící intenzitu výskytu infekce. Obchody jsou otevřené po celou dobu, restaurace mohou být otevřeny až do 18 hodin, a to v případě, pokud je úroveň varování takzvaně žlutá. Země musela o víkendu znovu zastavit plánované otevření lyžařských areálů, protože riziko z nových variant virových mutantů se zdálo příliš vysoké. Ve Španělsku rozhodují o protikoronových opatřeních sami autonomní oblasti, které se samozřejmě svými opatřeními velice liší nebo svými přístupy. Bary a restaurace přijímají hosty téměř všude s časovým omezením a obchody jsou také otevřené s výjimkou regionu Castile a León. Křivka nově infikovaných osob ve Španělsku donedávna prudce klesala. No a takzvané nákupní zájezdy v sousedních zemích Německa jsou politicky nežádoucí, i když tam obchodníci mohou svým zákazníkům e, otevřít dveře svých podniků. E, cituji cestovní varování před, e, cestovní varování před zbytečnými turistickými cestami v zásadě stále platí pro všechny země. Které spolková vláda klasifikuje jako rizikové oblasti. Uvádí potom ministerstvo německé ministerstvo zahraničí na svých webových stránkách. No a Česká republika a Portugalsko jsou považovány za oblasti eh, eh, s největším výskytem virových mutantů se zvýšeným rizikem. I v zemích bez cestovního varování se doporučuje zvláštní opatrnost, ale lehčí verze je do značné míry daleko. Všech devět německých sousedních zemí je v současné době klasifikováno jako rizikové oblasti, stejně jako oblíbené evropské prázdninové destinace, například jako je Španělsko nebo Itálie. Česká republika a Portugalsko jsou, jak jsem zmínil, Považovány za oblasti výskytu právě největšího výskytu těch věrových mutací. Podle přehledu ADAC patří k několika výjimkám s nižším rizikem rakouská města Jungholz a Mittelberg, do kterých se lze dostat pouze z Německa, a regiony Mittelberg. Týland a Fajerské ostrovy v Dánsku, i když tyto regiony nemusí být zjevnou destinací pro nákupní výlet. Testování na koronavirus je nyní povinné pro navrátilce z rizikových oblastí v celém Německu. Některé země vyžadují doklad o koronavirovém testu, například Francie a Nizozemsko, nebo další vyplněný přihlašovací formulář, to požaduje například Belgie a Rakousko. No a po návratu mohou platit, může platit povinná karanténa. Tak a nyní tady mám velice zajímavou zprávu a to tu, že Merklový se, německý kancelářce Merklový se podařilo naštvat v podstatě uzavřením hranic celou Evropu, ale nejenom tu. Brusel se také zlobí, ten se totiž obává dominového efektu. A tady přinesl zprávu opět německý deník Welt. Ve zprávě se píše, nebo ve zprávě pokládá otázku, zdali vyrostou na vnitřních evropských hranicích znovu ostnaté dráty. Německá kancléřka Angela Merklová nechala neprodyšně uzavřít německé hranice s Českou republikou a Rakouskem, a to bez předchozího upozornění, nyní čelí kritice nejen evropských států, ale i Bruselu. V Bruselu panuje tajná, nebo koluje taková tajná kritika, jaký nazval, a to, že největší členský stát se vydal touto cestou. Zejména potom Francie je kroky německé kancléřky velmi znepokojena. V neděli večer si rakouská vláda zavolala německého velvyslance Ralfa Besteho na ministerstvo zahraniční na Minoritenplatz, což je mezi Berlínem a Vídní velmi vzácný jev. Schůzka také proběhla ve velmi neobvyklou dobu. Vztah mezi oběma eh, oběmi zeměmi byl od neděle napjatý právě kvůli přísným hraničním kontrolám. Diplomat z Berlína byl informován o nepřiměřenosti německých opatření, jak uvedlo Vídeňské ministerstvo zahraničních věcí. Cituji, opatření mají velmi vážné dopady na celé Rakousko a jsou tedy v jasném rozporu s v uvozovkách poučením se z loňského jara, uvedl rakouský ministr zahraničí Alexander Schallenberg varoval Německo před nadměrnými kroky, které způsobují více škody než užitku. Ukazování prstem na rakouskou zemi Tyrolsko, kde došlo mezi rakouskem a německém k neprodyšnému uzavření hranic, je mnohem více provokací než vhodným opatřením k omezení pandemie a jejich následků, uvedl kolega rakouského ministra zahraničních věcí, ministr vnitra Karl Nehammer. Atmosféra je v současné situaci nebo v současné době celkem napjatá. Kritika jednostranně zavedených hraničních kontrol také přichází z Bruselu. Cituji. Myslím, že je špatné, že se vracíme do Evropy s uzavřenými hranicemi jako v březnu 2020. Uvedla pro deník Augsburger Allgemeine evropská komisařka uh, pro zdraví Stella Kyriakidesová. Strach z mutací koronaviru je pochopitelný, ale pravdou je, že virus nelze zastavit uzavřenými hranicemi. Proti mutacím koronaviru může pomoci pouze důsledné očkování a dodržování hygienických pravidel, dodala kyperská politička. Spolkové ministerstvo vnitra však hraniční kontroly opět e, bránilo. Německo nyní nepotřebuje v uvozovkách žádné pokyny z Bruselu, uvedl státní tajemník Stefan Majer z CSU. Takže e, najednou spolkové ministerstvo vnitra e, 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 se brání tím, že Německo nepotřebuje žádné pokyny z Bruselu, což je docela komický na to, že Bruselu vládne Němka von der Leyen. Hraniční kontroly platí pro Českou republiku a Tyrolsko. Přes kritiku Bruselu platí přísnější pravidla pro vstup na německé hranice s Českou republikou a rakouskou spolkovou zemí Tyrolsko. Počet lidí pozitivních na koronavirus v příhraničních regionech České republiky je mnohonásobně vyšší než v Německu. Faktem ale zůstává, že krátce po vypuknutí koronavirové pandemie v březnu 2020 několik států bez konzultací uzavřelo své hranice během několika hodin ve snaze tím zabránit šíření viru. Tehdy bylo v čele také Německo. Tudíž, uh, uh, tudíž kritika, která přichází uh, směrem k České republice, nebo přicházela, když Česká republika uzavřela s Německem hranice, Uh, a to vůbec se nedá mluvit o takové míře, jako to teď provedlo Německo, tak je naprosto lichá. Uh, nastal chaos, kamiony uvízly na hranicích, jak bylo zmíněno, auta stála několik hodin v kolonách a výsledkem byly krátkodobé problémy se zásobováním. Uh, to by se nemělo opakovat. Země Evropské unie se dohodly, že se v budoucnu vyhnou plošným zákazům cestování a uzavírání hranic. No, zatím jim to nevychází. S překvapivě zavedenými hraničními kontrolami však Berlín nepůsobí v nezákonné oblasti. Nemusí se obávat jakýchkoliv sankcí, při nejmenším ne v případech, pokud jsou opatření časově omezená. Základem je k tomu článek 28 tzv. Schengenského hraničního kodexu. Tam se přímo uvádí. Je-li zapotřebí okamžitého zásahu z důvodu vážného ohrožení veřejného pořádku nebo vnitřní bezpečnosti v členském státě, může dotyčný členský stát ve výjimečných případech okamžitě znovu zavést kontroly na vnitřních hranicích po omezenou dobu až deseti dnů. Poté lze uzavřít, uzavření hranic prodloužit až na dva měsíce. V tomto případě by ale museli hraniční kontroly delší než dva měsíce být úzce koordinovány s Evropskou komisí a členskými státy. Kritika Rakouska, České republiky a Bruselu směrem k Německu nebyla ale marná. Bavorsko a spolková vláda oznámili, že kontroly by měly být regulovány pragmaticky v sousedních zemích kvůli vysoce nakažlivým britským a jihoafrickým virovým mutacím koronaviru. To znamená, že němečtí manželé s nezletilými dětmi mají obecně povolení překračovat hranice stejně jako všechny osoby, které mají bydliště v Německu. Další výjimky se vztahují i na řidiče nákladních vozidel, lékaře, zdravotní sestry a geriatrické sestry a i na sezónní zemědělské pracovníky. Pendleři ze systémově relevantních oblastí mohou nadále cestovat, pokud je to pro jejich společnost nebo firmu, ve které jsou zaměstnáni obzvlášť důležité. Pendleři u sebe musí do úterka nosit pracovní smlouvu. Nadále státy Bavorsko a Sasko budou definovat, jaké společnosti jsou systémově relevantní a vydávat na tomto základě individuální osvědčení, která musí být předložena na hranici. Předpokladem pro vstup je však ve všech případech digitální předběžná registrace a negativní koronavirový test, který nesmí být starší 48 hodin. V důsledku nové německé pohraniční byrokracie vznikly v České republice, jak bylo zmíněno v předchozím příspěvku, právě na dálnicích Velké fronty a způsobilo to dost velký kolaps. Před téměř čtyřmi týdny kancléřka Angela Merklová poprvé naznačila, že bude možná nutné znovu zavést hraniční kontroly, aby se zabránilo šíření infekce. Lucemburský minister zahraničí Jean Asselborn tehdy reagoval dost rozhořčeně. Zavřít hranice v rámci Evropské unie v roce 2020 nebylo správné a v roce 2021 to bude ještě horší. Přímo tak toto uvedl. 29. ledna se země Evropské unie rozhodly přidat do stávajících tzv. koronavirových semaforů vedle barev zelená, oranžová a červená, také kategorii tmavě červená. A to pro občany z vysoce rizikových oblastí s výskytem 500 nových infekcí na 100 000 obyvatel. Pokud pocházíte z těchto zón, měli byste před odjezdem podstoupit koronavirový test a při příjezdu na německé území se tedy izolovat. Obecná stacionární hraniční kontrola nebyla stanovena v doporučeních, s nimiž Berlín také výslovně souhlasil. V Bruselu a v některých hlavních městech. EU nyní panují obavy, že by Berlín mohl v případě šíření věrových mutací brzy rozšířit přísné hraniční kontroly na Dánsko a Francii. Kromě toho by mohly existovat napodobitelé, kteří by si jako příklad vzali právě Německo. A zde přichází v úvahu Itálie. Jak se proslýchá v diplomatických kruzích. Vyrostou tedy na vnitřních evropských hranicích znovu ostnaté dráty. Toto již není zcela vyloučeno. Brusel může zasáhnout pouze tehdy, jsou-li hranice dlouhodobě uzavřeny. V tuto chvíli je šéfka Evropské komise Ursula von der Leyen bezmocná. Bolí ji však, že její domovská země je první zemí, která otevřeně prolomila evropský koncenzus. Von der Leyen nemohla tomuto kroku Angely Merklové zabránit navzdory četným telefonním rozhovorům. E, Francie je nyní také znepokojena německými hraničními kontrolami, e, aby na společných hranicích nedošlo k Ošklivým překvapením chtěl evropský ministr zahraniční Clement Bonnet v pondělí zavolat třem německým spolkovým zemím. Děláme nebo Vše uh, spolu uh, diskutujeme, řekl uh, Bene, přijetím směrem k Berlínu. Je třeba zabránit úplnému uzavření francouzsko-německých hranic. Uh, samozřejmě uh, zdůraznil tedy. Německý špígl ovšem. To je aktuální informace. Dnes informoval o povinnosti pendlerů předkládat na německých hraničních přechodech speciální osvědčení o zaměstnání v Sasku a v Bavorsku. Toto nařízení mělo vstoupit v platnost dnes, ale prodloužilo se do čtvrtka. To znamená, že teprve od pátku budou německé hranice e, moci překročit pouze ti lidé, kteří se prokáží na hraničních přechodech potvrzením od zaměstnavatele, že jsou v Sasku nebo v Bavorsku zaměstnáni a že jejich cesty jsou v rámci zaměstnání nutné. Pozor, týká se to pouze osob, které pracují v tzv. systémově relevantních podnicích. A máme tady další zprávu, která navazuje na první zprávu týkající se uh, právě očkovacích vakcín AstraZeneca. A to tu, že 30 zaměstnanců německé kliniky skončilo po očkování na nemocenské. Klinika v německém dolním Sasku se po očkování svých zaměstnanců musí vyrovnat přímo s vlnou pracovních neschopností. Aby se nezhroutil pracovní rozvrh na klinice, klinika rozhodla, že se bude vakcínou od AstraZeneca očkovat pouze polovina zaměstnanců. Mimochodem, k tomuto kroku přistoupili v návaznosti na to i další kliniky a zdravotnická zařízení. Odborníci však opět nevidí důvod k obavám, jak uvádí německá mainstreamová spravodajská stanice NTV. Zhruba 30 zaměstnanců kliniky v Emdenu nastoupilo na nemocenskou poté, co byli na očkování vakcínou proti koronaviru od firmy AstraZeneca. Důvodem byl výskyt vedlejších účinků vakcíny, které se u zaměstnanců projevily. Minulý pátek a v sobotu bylo vakcínou od farmaceutické společnosti AstraZeneca očkováno celkem 194 zaměstnanců, včetně zdravotních sester a lékařů řekl to mluvčí řídící společnosti, která také spravuje kliniky v Aurichu a Nordenu. Zaměstnanci uvedli mimo jiné bolesti hlavy, únavu a horečku. Jak dlouho hlášené nežádoucí účinky trvaly, nebylo původně známo. Německá veřejnoprávní NDR uvedla, že klinika nyní narovná očkovací plán, aby na odděleních nevznikly personální výpadky. Podle institutu Roberta Kocha, což je znovu připomínám poradní orgán spolkové vlády a Angely Merkelové v otázce koronavirové pandemie, může dojít k vakcinačním nebo k reakcím na vakcíny jak u mRNA vakcín od BioNTech, Pfizeru a Moderny, tak u vektorové vakcíny AstraZeneca. Spravidla začínají krátce po očkování a trvají několik dní. U vakcíny AstraZeneca jsou nejběžnějšími vedlejšími účinky únava, bolest hlavy a pocity nemoci. Reakce na očkování v případech hlášených v Mdenu nebyla v úvozovkách vůbec neočekávaná, uvedl infekční imunolog z Erlangenu Christian Bogdan pro německou tiskovou agenturu. Příznaky jsou vyjádřením imunitní odpovědi, která ukazuje, že se v těle po očkování skutečně něco děje. Zde uvedené příznaky, jako je bolest hlavy nebo horečka, také zcela odpovídají tomu, co již bylo publikováno ve studiích, uvedl Bogdan. Výrobce AstraZeneca nekomentuje přímo případy v Emdenu, ale uvádí. Aktuálně jsou hlášené reakce takové, jaké bychom očekávali na základě zjištění z našeho klinického studijního programu. To zahrnovalo dočasné lokální reakce, jako je bolest v místě v pichu a systémové reakce nebo reakce systému, jako je mírná, bolest hlavy, únava, zimnice a malátnost. Tyto reakce se vyskytují častěji jeden den po očkování, po druhé dávce jsou méně časté. Což se ale samozřejmě rozchází s předchozími zprávami nebo ze zprávami z minulých týdnů, kdy právě média přinášela zprávy, že právě po té druhé aplikaci té vakcíny se lidé setkávají se silnějšími nebo silnými vedlejšími účinky. Ze studií je podle Bogdana známo, že přibližně polovina očkovaných lidí pro, po těchto očkovách, Uvedla jako vedlejší účinek tedy mírné bolesti hlavy nebo bolesti svalu. Až 70% se po očkování cítilo unaveno. Vedle místních účinků by tyto systémové vedlejší účinky mohli také znamenat, že zaměstnanci kvůli uvedeným příznakům dočasně nemohli pracovat, vysvětlil tento vědec. Kromě toho byly reakce na očkování výraznější u mladších lidí, protože na rozdíl od starších lidí měli aktivnější imunitní systém. Na pozadí těchto dobře známých očkovacích reakcí dříve schválených vakcín proti COVID-19 je proto rozumné neočkovat všechny zaměstnance na stanici, oddělení nebo klinice současně. Silnější reakce na očkování se vyskytují po druhé dávce očkování. Takže jak e, slyšíte, vážení posluchači, tak v tomto článku, e, který jsem samozřejmě sepsal e, podle e, článku na z NTV, tak jsou tady dvě protichůdné informace. Jež po předchozím týdnu byly po očkování vakcínou z AstraZeneca náznaky nežádoucích účinků. Někteří zaměstnanci záchrané služby ve čtvrti minden Lübecke v severním poríní Westfálsku si stěžovali na nežádoucí účinky očkovací vakcíny. Mluvčí okresu v pátek písemně oznámila, že několik zaměstnanců záchrané služby se nahlásilo na nemocenskou. Podle kraje se jedná o běžné nežádoucí účinky, které se příležitostně vyskytnou při očkování. Kraj nezná přesný počet zaměstnanců, kteří si na vedlejší účinky stěžovali. Bavorské kliniky ve středu také hlásily nežádoucí. Účinky po očkování. Druhá dávka očkování proti koronaviru způsobuje silnější vedlejší účinky než první dávka. Podle několika velkých bavorských klinik to však nevedlo k větší ztrátě lékařů a ošetřovatelského personálu v nemocnicích. Cituji: Ve srovnání s prvním očkováním si zaměstnanci stále více stěžovali na typické vedlejší účinky, jako je únava nebo zimnice po druhém očkování uvedl mluvčí fakultní nemocnice v Erlangenu. I zde se někteří zaměstnanci nahlásili na pár dní na nemocenskou. Nebyly u nich ale zjištěny žádné závažné vedlejší účinky. Tak a nyní se dostáváme k v podstatě zprávě dne, bych to mohl nazvat, a to, a to k, ke skandálu, který přinesl deník Welt, nebo který se vlastně dostal na veřejnost díky deníku Welt. 7. února zveřejnil D. Welt výbušný článek, který by mohl vést ke zhroucení celé koronavirové politiky nejen v Německu, ale v celé Evropě. Ačkoliv německá vláda vždy tvrdila, že její tvrdá koronavirová opatření jsou založena na vědeckých datech, ukázalo se, že tomu tak není a nikdy ani nebylo. Místo toho ministerstvo vnitra dokonce hledalo vědce, kteří by poskytli důkazy eh, od užitečnosti a potřeby lockdownu. Skandál, který by za normálních okolností jistě vedl k rezignaci ministra vnitra. Spolková vláda si u Robert Koch Institutu, tedy toho poradního orgánu německé vlády a Angely Merkelové, našla nebo vybrala ochotné vědce, kteří pomohli vytvořit naprostou lež z rozsáhlého tajného dokumentu, který má mainstreamový deník Welt k dispozici, by mělo být zřejmé, že spolkové ministerstvo vnitra od března 2020 zneužívá vědce a výzkumné ústavy, jakým je například právě Robert Koch institut, k politickým účelům. Institut Roberta Kocha byl pověřen vytvořením výpočtového modelu, který by ministr vnitra Zehofer a úřady mohli lidem předložit a ospravedlnit jim koronavirová opatření a lockdowny. Spolkové ministerstvo vnitra tak v tajném dokumentu potvrzuje, že koronavirová opatření mají politické důvody a nejsou založena na vědeckých faktech tajný dokument obsahuje živou korespondenci mezi vědci a politickou autoritou. Po několika měsících sporů s Robert Koch institutem se právníkům podařilo zveřejnit 200 stránkovou e-mailovou komunikaci mezi ministerstvem vnitra a Robert Koch institutem, Státní tajemník Markus Kerber v e-mailu požádal o vytvoření modelu, na jehož základě by bylo možné odůvodnit tvrdý lockdown. Již za pouhé čtyři dny vědci z Robert Koch Institutu společně se spolkovým ministrem vnitra vytvořili dokument, který byl poté sdílen prostřednictvím mainstreamových médií. V něm byl představen v uvozovkách takzvaný nejhorší scénář a myšlenka, že více než milion lidí by mohlo zemřít, pokud by společenský život měl pokračovat tak, jako dříve. Vláda použila tento společně vytvořený dokument jako základ pro nařízení, omezení a lockdowny, které probíhají dodnes. Mimochodem. O milionu mrtvých hovořila veřejně i německá kancléřka Angela Merklová. Naskýtá se otázka, zdají jsou plány pro uskutečnění Great Reset, takzvaného Velkého Resetu, skutečným pozadím. Dokument ukazuje, že existovaly i jiné důvody pro lockdowny, zjevně politické. Protože koronavirová opatření podle korespondence nemají žádný vědecký základ. Lze předpokládat, že koronavirová politika je založena na plánech Velkého resetu, který byl zahájen v roce 2020, a že vláda musela hledat důvody pomocí řetězců, které ospravedlňují. Lockdowny, zákazy vycházení, omezení cestování, zákazy demonstrací, zavírání škol a podobně. Z německého ministerstva vnitra se zatím nikdo k tomuto skandálu nevyjádřil. Zatím nikdo ani nerezignoval. Jak jinak? Lockdowny a přísnější koronavirová opatření budou v Německu i nadále pokračovat. Spolková vláda. Nedávno na tiskové konferenci oznámila, že pandemie bude prodloužena i po březnu. Aby bylo zajištěno, že opatření nebudou od nynějška nezákonná, byl minulý týden představen tzv. Zákon o zachování platnosti epidemické situace. Jehož cílem je učinit nezákonný e, zákon v podstatě zákonným. Zákon má umožnit vládě prodloužit epidemickou situaci, nebo chcete-li nouzový stav. A zákon o ochraně před infekcemi, ve zkratce IFSG, který mnozí nazývají Zmocňovací zákon 2.0. Prodloužení by mělo trvat tři měsíce, a pro jeho prodloužení stačí, aby vláda řekla: Je to pandemie. Nový zákon již nezmiňuje omezené doby zrušení nebo navrácení základních práv. Odnětí základních práv, v České republice jsou to práva ústavní, tak zůstává. Když byl 28. listopadu 2020 schválen právě e, zákon o ochraně před infekcemi, všichni, kdo před ním varovali, byli nazýváni hlupáky a konspiračními teoretiky. Nyní se ukázalo, že měli pravdu. A co přímo napsal tedy Die Welt? Rozsáhlá korespondence, kterou zveřejnil Welt am Zontag, jasně ukazuje. V první fázi pandemie působila na vědce kancelář ministra vnitra Horsta Seehofera. Pod nátlakem poskytli výsledky dramatického tajného dokumentu ministerstva. Já jen připomenu, že Horst Seehofer je bývalý premiér Bavorska. Spolkové ministerstvo vnitra zapojilo vědce z několika výzkumných ústavů a univerzit pro politické účely v průběhu první vlny koronavirové pandemie, a to již v březnu 2020. Ministerstvo zadala výzkumníkům z institutu Roberta Kocha a dalších institucí vytvoření výpočtového modelu, na jehož základě ministerstvo vnitra Horsta Seehofera odůvodnilo tvrdá koronavirová opatření. Já přímo cituji Bild. E, pardon, Welt. Vyplývá to z více než dvou seti stránek interní korespondence mezi vedením ministerstva vnitra. S výzkumnými praco a výzkumnými pracovníky, které obdržel právě Veld. Skupina právníků bojovala o e-mailovou korespondenci v soudním sporu s institutem Roberta Kocha, který trval několik měsíců. V e-mailové komunikaci státní tajemník ministerstva Nitra Markus Kerber žádá oslovené vědce, aby vytvořili model, na jehož základě lze naplánovat preventivní a represivní opatření. Já to znovu zopakuji. V e-mailové komunikaci státní tajemník ministerstva vnitra Markus Kerber žádá oslovené vědce, aby vytvořili model, na jehož základě lze naplánovat v uvozovkách preventivní a represivní opatření. Podle korespondence vědci v těsné koordinaci s ministerstvem během pouhých čtyř dnů vyvinuli obsah článku, který byl prohlášen za tajný a který byl v následujících dnech distribuován prostřednictvím různých médií, hlavně mainstreamu. Byl vypočítán scénář nejhoršího případu, podle kterého by více než milion lidí v Německu mohlo zemřít na koronavirus, pokud by společenský život měl pokračovat tak, jak tomu bylo před pandemí. To je přímá, nebo byla přímá citace největšího německého mainstreamového média Welt. A samozřejmě, jak to tak tady bývá, tak se všecko opět ututlává a snaží zamést pod koberec. A máme tady poslední zprávu, protože máme málo času, tak já ji vezmu jenom v rychlosti. Přesuneme se do Ameriky. Vůdci černých v uvozovkách požadují po Bidenově administrativě finance. Harrisová jim ráda rozdá miliardy. Uh, zprávu přinesla CNN. Aktivisté za občanská práva a vedoucí představitelé podniků požádali administrativu prezidenta Joe Bidena, aby zahrnula cílené financování podniků ve vlastnictví černých. A prosím pěkně, to jsem si nevymyslel, to jsem přímo takto přeložil. CNN skutečně používá velké uh, č, respektive v angličtině velké B do dalšího balíčku pomoci COVID-19. Rovněž říkají, že bez federální pomoci by mohlo být mnoho podniků nuceno zavřít své provozovny v příštích 90 dnech. Členové National Urban League a US Black Chambers patří mezi skupiny, které požadují, aby Bidenův v plán stimulace 1,9 bilionu dolarů přidělil peníze, které půjdou výhradně černým podnikatelům. Mělo by to být konkrétní, řekl Ron Busby, prezident a generální ředitel americké černé komory. Neměla by to být menšina, nemělo by to být nedostatečné, mělo by to být černé, přímo cituji. Podle New Yorkského federálního rezervního systému poklesl počet černožských podniků mezi únorem a dubnem 2020 o 41%. Běložské podniky poklesly pouze o 17%. Malé podniky celkově zaznamenaly pokles o 22 Černí vůdci tvrdí, že rozdíl prohlubuje historické výzvy, kterým černí podnikatelé čelí, včetně systémového rasismu při zajišťování bankovních půjček a přístupu ke kapitálu pro své podniky. Tak, vážení přátelé, čas se nám bohužel naplnil. Tuto zprávu si necháme někdy na příště, protože bude. Určitě ještě dále aktuální. Já se s vámi budu muset rozloučit, protože budu muset předat slovo nebo vysílání do dalšího studia. Jenom chci vás ještě pozvat na páteční vysílání, kde znova budeme hovořit s Jirkou Froníkem na téma Velkého Resetu. A samozřejmě, tomuto tématu se budeme věnovat, protože vidíte, že se to začíná prolínat i s těmi kroky politickými, hlavně a zejména tady v Německu. Takže já vám přeji krásný dobrý večer a v pátek se s vámi těším naslyšenou.